Dobrý večer. Právě v těchto chvílích jedná vláda o tom, zda v celém Česku zavede karanténu. Pohyb lidí by mohla omezit jen na cesty do práce, k lékaři a na nákup potravin. Podrobnosti přinesou události nejdřív ale počasí s Pavlem Karasem. Vláda zvažuje, zda kvůli koronaviru vyhlásí karanténu pro celou Českou republiku. V televizi Prima to dopoledne řekl premiér Andrej Babiš. Podle něj by to zcela jistě znamenalo omezení pohybu obyvatel. Nicméně do práce by chodit mohli. Kabinet na mimořádném jednání sešel ve čtyři odpoledne. Asi Výsledkem před novináře ještě nepředstoupil. Jedním z důvodů, proč předseda vlády o karanténě uvažuje, je fakt, že lidé dosavadní doporučení vlády nedodržují. Podle posledních informací je v Česku 253 potvrzených případů nákazy novým koronavirem. Od rána se počet opět zvýšil. Kritických případů je v Česku podle ministra zdravotnictví minimum. O možném vyhlášení karantény v průběhu dne mluvili i další čeští ministři. Na jednání kabinetu, které stále ještě probíhá, přišli i zástupci hygienické zprávy nebo bezpečnostních sborů. A na úřad vlády teď míříme živě za Štěpánkou Martanovou. Štěpánko, kdy se dozvíme výsledek jednání kabinetu, tedy jestli vyhlásí celostátní karantény. Ano, jak už jsme zmiňovali, přesná pravidla karantény prozatím jasná nejsou. Žádný český zákon zmíněnou problematiku nespecifikuje. Česká republika ještě nikdy v takové situaci nebyla. Dá se ale očekávat, že by byl zaveden podobný režim, jako je v Itálii nebo ve Španělsku. A detaily. Počínaje dnešní půlnocí se ještě víc omezí cestování. Už dřív schválené vládní nařízení. Zákazy cestování utlumují také provoz Pražského letiště, spoju ubývá a trend bude pokračovat i příští týden. Vláda slibuje v případě potřeby posílení hromadné dopravy. Někde už zavedly vlastní opatření. Často je to zrušení nastupování do autobusů vpředu. Konec prodeje jízdenek u řidiče, anebo tam, kde to jde, automatické otevírání dveří. Provozovatelé taky častěji dezinfikují interiéry vozů. Třeba na Jihlavsku se musí čistit nejméně jednou denně. Zpřísněná pravidla byla zavedena i u spojů v okolí jaderné elektrárny Dukovan. Věnovat budeme také láce, která měla vyléčit jednoho z nakažených. A my teď opět míříme na úřad vlády do Strakovy akademie za Štěpánkou Martanovou, která čeká na oficiální stanovisko ministrů ohledně dalších opatření. Štěpánko, už víme, jaká budou. Výzva Združení praktických lékařů, ti, kteří nemají ochrany. 120 tun zdravotních pomůcek na boj s koronavirem se Česku rozhodla darovat skupina PPF. V dodávce by mělo být milion 700 tisíc kusů respirátorů s označením N95 a milion 800 tisíc kusů roušek. Právě tohoto materiálu je nyní velmi málo. Ministerstvo zdravotnictví dnes rozdělilo z rezerv posledních 10 tisíc respirátorů. Hlavně menší nemocnice ale upozorňují, že jich mají pořád kritický nedostatek. Vědci zároveň dál hledají lék, probíhají desítky klinických studií. Za nejnadějnější odborníci považují látku Remdesivir, kterou vyvinula americká firma Gilead Sciences. Viceprezidentem této společnosti je Čech Tomáš Cihlář. Už se objevily první zmínky o tom, že látka vyléčila pacienta s nemocí covid 19. Ještě jednou tedy míříme za Danielem Stachem. dane, Jsou to zatím první případy, kdy se dozvíme s jistotou, jestli může Remdesivir pomáhat pacientům. A přibývá také dobrovolníků, kteří nabízejí pomoc anebo už pomáhají třeba seniorům, případně lidem, kteří po návratu z ciziny museli do karantény. Zapojují se i radnice. Jako jedna z prvních to byla ta Třeboňská. Dotčeným každý den nakoupí potraviny a doveze je domů. Evropská unie tento týden oznámila, že chce finančně podpořit návrat 5000 uprchlíků z řeckých ostrovů do jejich zemí. V Bruselu to prohlásila komisařka Ilva Johanssonová. Nabídnout jim chce příspěvek ve výši 2000 eur. A tény se obávají další vlny běženců poté, co turecký prezident Erdogan v Bruselu nevyjednal novou migrační dohodu. Česko čeká další arbitráž. Vyvolala ji společnost JC Deco kvůli tomu, že Praha vypověděla staré smlouvy na reklamu. Zástupci hlavního města tvrdí, že například dopravní podnik prodělával kvůli kontraktu s její dceřinou firmou 50 milionů korun ročně. JC Deco měla navíc některé reklamní plochy využívat bez řádné smlouvy. Společnost to ale odmítá. V událostí je to všechno, teď sport a branky body vteřiny. Olympijská kvalifikace boxerů zrušena nebyla, jak se v Londýně vedlo.